Jmenuji se Martin Palouš a pracuji jako sládek pivovaru Volt v Jablonci. Stal jsem se díky bráchovi, který vlastně se učil vařit pivo dřív a následně mě pak ještě s Jirkou Strandem pivo naučili vařit. A proč? To v Čechách je taková zbytečná otáčka, tyjo, to je prostě miluju pivo. První pivo, který jsem uvařil, wow, to už si asi nepamatuju, ale určitě to byl nějaký ale a bylo to ve Friedlandě v pivovaru Albrecht. Asi je to nějaký elík, jako, protože je to relativně rychlý. Když budeme brát nějaký ležáček, prostě ty dva rmuty, člověk si od toho sice odpočine, no, tak je to těžký. Jako, u každého piva najdeš jako něco svýho, co tě baví a co máš rád. Nejzajímavějšího. Tak já si vždycky říkám toho Grujta, že to je pivo vlastně jako předchůdce chmelového piva. A není tam ani gram chmele, je to prostě bylinný pivo, nebo celkově jakoby zkusit i něco jiného než to klasický apu ipu ležák, to už dneska tady dělá každý, takže spíš se směřuju tím směrem zkoušet piva bylinný, nebo jo, jít prostě směrem něčeho jiného, z chleba zkusit udělat pivo a takovýhle věci, no. Na oběd.